Jsem Habsburg, ale lidé mě znají jako vraha, který 3 hodiny zohavoval svou oběť. Jmenuji se Don Julius Caesar de Austria a tohle je můj příběh. Narodil jsem se jako nemanželský syn císaři Rudolfu II. A jeho milence Kateřině Strádové. Po otci jsem zdědil duševní chorobu a zálibu v ženách. Mojí oblíbenou milenkou byla teprve 16letá Markéta Pichlerová. Bála se mě, protože věděla, že jsem zabil jednoho sluhu a stovky jich zmlátil. Jednoho dne jsem se naštval a bez příčiny Markétu zbil, pobodal a posekal. Myslel jsem si, že je mrtvá, a tak jsem ji vyhodil z okna. Když jsem zjistil, že přežila, chtěl jsem jí ještě víc. Její rodiče se mě báli a tak nebylo těžké je donutit, aby mi Markétu přivedli znovu. V noci mě popadl amok. Zabil jsem ji na posteli kordem, sekal jí do hlavy, uřezal uši, vytěl oko a 3 hodiny zohavoval její tělo. Ráno ji museli odnést po kusech. Otci došla trpělivost a tak mě nechal uvěznit v jednom pokoji Krumlovského zámku, kde jsem se odmítal převlékat, mít a ničil vše kolem sebe. Drápal jsem se do krve a v ní pak tančil. Ve 24 letech jsem zemřel s dnes už jasnými známkami schizofrenie.